Tak, poslední večer na pláži. Já vám posílám šumění moře a energii. Jsme v Hurgádě, v oblasti Dahar. Nejsou tady tedy žádné korály, ani tady nejsou žádné kameny, ani rybičky, jenom jsem tam nějaká malá rybička. Pláž je krásně. Bejtě sant, jak já říkám. Je to takhle průzračné, krásné moře, my vždycky plaveme tady k těm bojkám. Tady jsou vodičky, vedle je takové menší kolo. Tady je průhledná a hlavně na této pláži je pozvolný vstup do moře. Takže to je velká výhoda, nikomu se špatně chodí někde, kde jsou korály a tak. Nejhorší moře jsem asi zažil ve Fantasia Resortu. Tam je jenom pár takových jakoby lagunek, kde se smáčí 3/4 hotelu a na druhou stranu šnorchl je velice hluboký z takové skály. A jinak na pobřeží je takové kamenné hodně podloží. Takže poslední odvážující se dočka. Krásné šumění moře. Vám zaberu váš luxusní Grand Palace, Grand Hotel a Grand Resort, což je společná pláž pro tyto tři hotely a je velice krásný. Klasický písek, žádné kameny, takže i malé děti se můžou a posílám vám šumění moře. Tak jasný.